Tady když tak máte loadout, tady jmenuje se GBR. A to je LC10, top loadout. My se tady učíme na joysticku. A jo, bráško, 9. den. Přijďte tady za měsíc. No tady to bude lítat. Nějaká skurvená křip, já jsem byl v posilovně a spocenej. Spocenej jsem šel ven, no. V Raťasech. A onemocnili jsme, no. Píči to je. Teď mi trošku teče normálně rýma z nosu, cítím. Jak by to jde dolů. Jdeme na to, let's go. Jak další anketa. Zase nikdo nesázel, další do jednáky, budeme dělat další anketu, let's go, zkuste sázet, kurva. Jo, to je nejhorší, jak jdeš spocenej a jdeš do té zimy, to je nejhorší, no, co můžeš dělat. Co máme v buzíci? To tady je do piči, do tady zlobí. Do tady zlobí. Vem, seu corno. Do tady zlobí, kurva. Já jsem měl nechat ožít do piči. Na lůžku. Mám zbytečně jeden, jdeme koupit loadout. Teď to mám rád na joysticku, že klikneš jedno tlačítko a máš loadout. Pojď bratranče, pojď, ukaž se mi. To je zabiják. To je bratranče, co je? Do píči, co je tady? Do tady zlobí. Já vám dám. Já vám dám. Jo, jako já to hraju takhle, hrával jsem to na myšce a klavesnici, víš? Teď to hraju na joysticku a právě na joysticku je to lepší hrát tady. Jako já furt hraju na počítači, akorát že mám zapojený jakože joystick. Ty. Co se tu děje? Je to ale těžký ještě, no, furt. What the fuck? Ty, co se to děje, kurva? Čau, Pavel, měj se. Ty pěčo, 9. den to tady je, už to tady to píčí sekáme. Jasně, ružní odkedy, já jsem z toho, jak se jmenuje. Subaru, do Čechia. Ne, já jsem z Anglie. Pojď sem, more. Bude. Jak se to říká? Bardejova, ne, ten, počkej. Bradavic, nebo jak se to říká z toho? Harryho Pottera. Bradavice, ne? Morpa... Oh, que pasa, bron! My brad, já musím vyhulit ty buku jeden za stranej. Nemám tě rád, to je. Ludník 9. So you live in England? Come on. Man's from the UK, come on. No, it is, lad. Já už mám sniperku. Dick, Páťo, Dick, to je pro tebe.
Yes, my brother. You streaming? Enemy airstrike in the area. Meinem Kollegen. Bracho, jak to, že jsem naživu? Hostile UAV in the area. Jak budu potřebuji pláty. Yo, my brother, please, I need your help. Please, please. Help me. TTV. Brother, please, no kill me. Reloading. Brácho, co já tady? Enemy UAV overhead. Ty buzerante, má brada, jak se tomu říká? Jak se tomu říká? Third party, brother, please, my friend. TTV, já tady mám sami TTV, Joši. Fucking hell, guys, it's fucking... Šukheminč. Bor mě tady sami TT, ale hoši, já to nějak umím, more, co se to děje? 9 kg do tady zlobí. Nahoře, slyším ho, mám zastavili bez sluchátka. Zavřeme dveře, zima. Je pěčno. Hej Joši, já nechci mluvit. Já nechci mluvit, Maty, ale co se tu děje, kurva? Je crazy aimbot. Jako to mluví, more, snad už ne na mě. Vesobaro, Gudondon. Feel like a bro. Friendly loadout drops on the way. Oh, come on, G. Oh, mera, genio, man. A teraz 4. Jak sniperku jdeme vzít? Kdo tady zlobí? Kdo tady zlobí? Páťo, Dick. No chci vidět 360, Dick. Hostile UAV in the area. Switching mags. Kdo tady zlobí? Oh, thank you, appreciate it, you know. I'm playing this game for 9 days only. Buy station prices And this are patron is adjusted. playing this for nearly oh, motherfucking genio. He's playing this for 2 years and he's still shit. Wait. Back in the You're air. getting another Genio, shot. man, a teraz. Weapons free. He's very bad. Kde jsme to umřeli, ty pičo? Bratranče, kam ty jdeš? Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Get ready. Resurgence window is about to close. Ty co, more? Co ti je, more, blbec? Jo, please, no kill me, please. ¿Qué pasa, cabrón? Mereka ta puta. Sorry, Enemy mate. UAV is online. Please, my friend, let's be friends. Okay? Oj, ty jsi ale konec friends chce být. You're losing ground. Moving. More, jsem moc najťák. More, páči mě ten Black Ops 7, normálně víš co? Loadout drop headed your Cheaty way. už tam mám. You single, hezky ty bor, hezky. Hej, Fire sales over. Adjusting price. hey, this Tibor, this Kovac Jung, he has too much money. This Tibor Jung has too much money, you know. Too much university. Too much Audi, Mercedes. Bracho. This Tibor, very much, too much. Too many. Dennis, ty jak hraju blbec. Resurgence has been deactivated. Pojď se, konino. This is the end game. Enemy dropping into the AO. Aimbot, já mám aimbot, doši. Advise you to load up now.
TACOM, I need eyes overhead. Jdeme. Using stim shot. My jsme, no. Switching mags. You've got gas moving in. Sniper. TACOM, we're flying on fumes. UAV Podá se returning to moc. tank. It's down to 10. Win this thing. Musíš to koupit, Davidku, na Kermanco, Jeep. Oh. People like us. Enemy counter Ať UAV si an me? inbound. A je. I já? I my? Hezký ty bor, už jde na věc. UAV standing by. Get a UAV on UAV grid. available for tasking. Dennis, pojď mi stream snipnout, hrublbec. Ti hned ukážu, mora, jak se to dělá. Konino. UAV is bingo. 5 by. Já cheatuju, Loading new hoši. mag. 15 kg, ty pičo, more, ani nevím, brácho, to já jsem fakt takový frér. Back at it. Gas is moving. Airstrike nevadí, taky Precision dobrý. airstrike ready Target for marked. tasking. Já si Send it. koupit UAV, ale nevadí. To je možná lepší nápad. Počkej, dva jsem tam zabil. Hoši, 17 kg, můj PR, můj nejlepší PR, let's go. Jdeme dát Sony bomb. Ty on chudák. Send it front. Abyste mě vyhulili. Dobrý. Revive myself. Grenade in. Máme zónu, už musíme to teď dělat hodně chytře, mám zónu. Gas is inbound. Máme zónu, musíme to fakt dělat, že chytře. You're in the top 3. Don't let up now. Digoši, dig, 100 IQ gameplay, jo? That was close. Loading new mag. We're in the last 2. Now finish this. Poslední 1v1. Ole, Primary objective complete. Let's go, můj first 20 bomb. Wow, tak teď to jde na YouTube, hoši, tak teď to jde na YouTube, let's go. Ty piču, yes Paul, my brother. Did you witness the fucking legendary Shukendont YouTube content? Yes sirski. Let's go. Bruh. What? Let's go. Dali jsme to dobře, hoši, wow, to si zaslouží. Potlesk. To už je YouTube, to je YouTube, že konečně mám YouTube.